Nenadarmo se říká, že rok v kryptosvětě je jak 10 let na tradičních trzích. V pátek nejprve pumpa kvůli navýšení inflačních čísel, poté dump kvůli Evergrande problémům a nyní o víkendu upgrade taprutu, který vedl taktéž k pumpě. Pojďme se podívat, jak to bude vypadat v následujících dnech. první řadě bych chtěl poděkovat za to, že jsem o víkendu dosáhnul 1500 odběratelů na YouTube a taktéž 800 followerů na Twitteru. Díky moc za to, že mě sledujete, díky moc za to, že se mnou interagujete, protože upřímně kvůli vám to dělám, takže pokračujte v tom, lajkujte, šerujte, komentujte můj obsah. Velmi rád se vám vyjádřím ke všem vašim otázkám, jako tomu bude i dnes v průběhu videa. Nicméně pojďme začít tedy u Bitcoinu. U Bitcoinu jsme tedy minulý týden viděli nějakou pumpu kvůli těm inflačním číslům, které byly tedy mnohem vyšší, než se očekávalo. Poté dám kvůli Evergrande newsce. Následně nějakou konsolidaci, kde jsme tedy odhadovali, že půjdeme nahoru nad ten order block, nad nějakých těch 66 tisíc dolarů. A poté, že si půjdeme pro Mantly open, které je tady v tuto chvíli nezaznačeno na tomto grafu. Nicméně až tak vysoko jsme se nedostali. Přišel ještě jeden dám, kterým jsme si přišli tedy pro likviditu pod předchozí low. Poté jsme konsolidovali zhruba v těchto místech přišel upgrade na Taproot, což je tedy upgrade na, na Bitcoinu, který přišel po dlouhé dlouhé době, přišel tedy první, další, další upgrade. Poté tedy jakmile se otevřely CME trhy, tak jsme pumpovali přímo do toho našeho order bloku, teď jsme ho zasáhli po druhé a není tedy otázka, jaká bude situace. A chtěl bych rovnou říct, že ten zelený scénář je vlastně pro mě aktivován až tuto chvíli, protože jsme se do něj předtím nedostali, takže tady byla jenom nějaká konsolidace. Takže v tuto chvíli, jak vypadá Bitcoin z mé perspektivy, Aktuálně tedy se nacházíme zde, to znamená, já jsem ten zelený scénář, který byl zde, pouze přesunul sem a zabarvil jsem ho do červená, abyste viděli ten rozdíl. To znamená, v tuto chvíli já jsem ho posunul takto. Aktuálně co tedy čekáme? V tuhle chvíli já bych čekal to, že ještě je, přijde ještě jeden push nahoru, ještě jeden spike do těchto míst, to znamená někam kolem 66 700 800 dolarů a tam se už uvidí, co se bude dít dál, to znamená, jsou zde možné dva scénáře. Buď to budeme odmítnuti touto cenou, dostaneme se zpátky do této range, to znamená, to bychom šli touto červenou, touto červenou variantou a poté, když se něco takového stane, tak očekávám, že půjdeme minimálně, minimálně na úroveň těchto lows, to znamená zase pro likviditu pod toto low, spíš potom na to mantly open, které je tedy v tuto chvíli, tato modrá, modrá horizontála, to znamená, že by se stalo opravdu něco takového, a poté bychom tedy byli teprve připraveni na další cestu nahoru. Ve chvíli, kdy se dostaneme sem nad, tento, nad tuto variantu těch 66 830 dolarů, budeme zde konsolidovat a budeme tlačit nahoru, tak samozřejmě pokračujeme dál a v tu chvíli bych i věřil, že se podíváme velmi brzy na nějaké čísla jako 88 tisíc, samozřejmě první 72 tisíc, poté 88 tisíc a tak dále. Já ale v tuto chvíli spíš očekávám ten červený scénář, samozřejmě uvidíme, jak to bude vypadat, ale aktuálně ta cenová aktivita pro mě není úplně přesvědčivá, budu vás samozřejmě updateovat dál na Twitteru, takže zatím tedy scénáře tak očekával bych ještě jeden push, protože jak vždycky víte, Bitcoin chodí většinou ve třech pushích nahoru, já na rovinu se budu snažit v těchto místech v návaznosti na reakci, na tomto místě budu i shortovat, protože bych chtěl shortovat směrem k tomuto místu, ale to samozřejmě nedoporučuji nikomu, v tuto chvíli Bitcoin velmi nečitelný, velmi volatilní, takže určitě, určitě to nechat být, ale Každopádně to, kdybychom šli dál, tak by znamenalo, dál tou červenou variantou, tak by znamenalo, že Bitcoin by samozřejmě konsolidoval mnohem déle, než se původně očekávalo, což by bylo samozřejmě výborné pro všechny altcoiny, takže určitě my, tradři, v tuhle chvíli máme radost, jestli bude Bitcoin dále konsolidovat, i kdyby šel do strany, dostal se zpátky do range, dostal se nad ní a poté by až se dostal na to mantle open. Pořád je to pro nás zajímavé, protože jeden altcoin bude vybuchovat za druhým a to je to, co chceme v tuto chvíli. Takže tolik, tolik k pohledu na Bitcoin. Dnes dneska jedu záměrně trošku rychleji, protože jste mi dali hodně, hodně otázek v rámci, v rámci Twitteru a chtěl bych je všechny pokrýt, takže jdeme dál. Co se týká bitcoinové dominance? Bitcoinová dominance, jak vidíte, máme zde pořád ty dva scénáře, jeden zelený, druhý červený, tady to je moving average 200, 200, denní. Byli jsme jednou odmítnutí, po druhé odmítnutí a teď vypadá, že formujeme něco jako inverse head and shoulders. A ve chvíli, kdybychom ho breakoutovali, jdeme zelenou variantou, to znamená, Bitcoin pumpuje, alty stojí. Ve chvíli, kdy opravdu tady budeme dál konsolidovat a pak budeme dál červenou variantou, tak je to never ending alt season, což znamená, to je to, co chceme. Bitcoin jde velmi pomalu nahoru a alty, alty, pumpují jak šílené. Takže to je taktéž v pořádku. Co se týká tady těch jednotlivých otázek, které tady máme, takže první máme tady od Zdeňka. Jestli můžu nechat natěžené bitcoiny v BTC nebo převést do Ethereum nebo něčeho jiného. v tuto chvíli je důležité si říct, jaké je vaše očekávání do budoucích týdnů a měsíců to znamená ve chvíli kdy vy uh, máte bitcoiny jako takové tak samozřejmě musíte koukat na grafy, které jsou uh, altcoin versus bitcoin v tuto chvíli máme tedy ethereum versus bitcoin případně litecoin versus bitcoin a které jsem tady tady v tuto chvíli otevřel s tím že uh, jakmile bude tedy uh, altcoin pumpovat rychleji než bitcoin tak samozřejmě tady ta cena půjde nahoru stejně tak u litecoinu v tuto chvíli já vidím u Etherea na ten trade, který, o kterém jsem tady hovořil z minulého týdne, to znamená, že bychom otevřeli trade zde, se stopkou zde, s targetem tady na, na, range high, což znamená, že v tuto chvíli, jestli dnešek zavřeme tedy nad, nad touto, modrou horizontálou, je to pro mě validní trade, takže určitě v tuto chvíli tento graf říká, že Ethereum bude pumpovat rychleji než Bitcoin. Stejně tak u toho Litecoinu, o tom jsme se taktéž bavili minulý týden, máme tady pětiletou konsolidaci, kde vidíme obrovské bullish divergence, ty jsou tedy z, z Timeframů, abyste nebyli zmatení. Tady, jak vidíte, je velká bullish divergence. Tady taktéž je vidět tedy ten pokles ceny na vyšším RSI. Takže v tu chvíli tento graf nám říká, že jakmile breakoutujeme, tak Litecoin půjde nahoru mnohem rychleji než Bitcoin. To znamená, v takovémto případě, když vidíte takovýto graf a věříte tomu jakoby z tradingové perspektivy, tak je opravdu lepší mít peníze v altcoinu místo v Bitcoinu, ať už to je v tuto chvíli Litecoin zde, nebo ať už je to Ethereum, nebo ať už je to jaký, jakýkoliv jiný altcoin, kterému věříte. V tu chvíli vás opravdu znamená, zajímá pouze graf altcoin versus ten bitcoin a ve chvíli, kdy... Vidíte, že ten graf je, má potenciál na to jít nahoru, je lepší mít peníze tam než Bitcoinu jako takovém. Jak už jsem říkal v minulém videu, já si přestávám myslet, že bychom opravdu vybouchli do letošního prosince na těch 400 tisíc dolarů, o kterých všichni mluví, a pak následoval klasický bear market. Za mě to spíš začíná vypadat tak, že půjdeme pozvolna dlouhodobě nahoru a budeme mít vždycky nějaký retrace, a což je pro nás samozřejmě dlouhodobě dobrá zpráva, protože ve chvíli, kdy se něco takového stane, tak nepřichází bear market jako takový, ve kterém budeme jenom smutně koukat na ty grafy a budeme tradovat v shortu, což velmi málo kdo umí a velmi málo kdo chce dělat. Takže to je taková, taková smutná pak tříletá pasáž toho bear marketu. Nicméně v, ten, v tuto v chvíli, kdybychom šli relativně dlouze nahoru a byli bychom v tom supercyclu, všechno je v pořádku. Další otázka. Metamask. Metamask. O metamasku natočím video samostatné, abych promluvil o tom, o tom metamask airdropu, jinak o metamasku jsem mluvil historicky už v nějakém videu, metamask je tedy softwarová penženka, která vám pomáhá jenom tradovat na nějakém Uniswapu, SushiSwapu, na Binance Chainu a tak dále, s tím, že v tuto chvíli přichází tedy velmi pravděpodobně ten airdrop, takže o tom natočím další video. K čemu vlastně ETH doména? ETH doména, pro mě, pro mě je ETH doména něco, jako máte dneska, uh, jako lidi to při, přirovnávají za A k webovým doménám a za B e-mailovým adresám. To znamená, ve chvíli, kdy budete mít, já věřím tomu, že do budoucna bude spousta firm a spousta jednotlivců mít vlastní ETH domény, to znamená, že banky budou mít své ETH domény, uh, jednotlivci budou mít své ETH domény a že to bude fungovat stejně, jako když dneska máte e-mail, jako například jiří.přibyl.com náš gmail.com, anebo máte Jiří přibyl 6865432 zavinat gmail.com, protože už se vám nevešlo, už jste nenašel žádný žádný volný alias, který byste mohl použít. Pro mě to je jakoby i do budoucna potenciál k tomu, že to bude nějakým způsobem prominentní identifikace osob, bude to sloužit i k vyplácení samozřejmě peněz ve chvíli, kdy přejdeme to, e, absolutně na, na, kryptoměny a budeme používat stále samozřejmě za předpokladu, že bychom stále používali ERC20, tak v tu chvíli věřím tomu, že to bude vaše hlavní peněženka, budete s tím způsobem komunikovat, budete tam mít veškeré své NFT, budete schopni ukazovat to, co vlastně vlastníte, jakým způsobem fungujete, to, že si vlastně nevymýšlíte vlastně nějakých, nějakých uh, těchto jmen a tak dále. Já třeba sám jsem spekuloval, ale na tom, že jsem nakoupil několik domen, několik ETH adres českých a slovenských bank. Protože si říkám, nakoupil jsem je na horizont pěti let a moje vize je taková, že ve chvíli, kdy banky budou disraptovány kryptoměnami, a samozřejmě neříkám, že to bude v následujících pěti letech, může to být v deseti letech, může to být v patnácti letech, věřím tomu, že ty banky budou potřebovat svoje vlastní etherové adresy. To je stejné, jako kdybyste před... 15 lety koupili adresu Komerční banka CZ nebo KBCZ, tak v tu chvíli samozřejmě dneska byste tu adresu jim mohli prodat za velmi zajímavé peníze. Stejně tak já věřím, že to bude s eterovými adresy, proto já jsem nakupoval několik takovýchto domén asi před půl rokem, takže je to dlouhodobá investice, bude držet v tu chvíli, kdy jsem je nakupoval já. To byla otázka několika, několika m, stovek dolarů, takže určitě investice, která stála za to, dle mého názoru. Na druhou stranu pro mě, já ty eterové adresy opravdu používám, takže věřím, tomu, že to bude jakoby opravdu prominentní identifikace osob v budoucnosti, takže já jsem nakoupil ty adresy celé své rodině a očekávám s, jakoby od toho, že jestli opravdu Ethereum ovládne ten svět, tak v tu chvíli, že ty Ethereum adresy budou velmi, velmi ceněná záležitost a budou vás posouvat dál v té společnosti. Ale čistě, toto je čistě můj názor, takže určitě, určitě a popřemýšlet o tom z vlastní strany. A další otázka od Tomáše. Ahoj, zajímal by mě tvůj názor, jestli je dobrý nápad převést nějaké finanční prostředky ze Solany do DIA. Solana už mi dokázala zhodnotit 700%. Nedokážu si představit, co má ještě před sebou. Děkuji. Solana, velmi silný projekt. Tady to je projekt, který se prostě podle mě nešortuje, který se neprodává. Já jsem přesvědčený, že jestli tento bull cyklus pokračuje, takže Solana dosáhne opravdu třeba tisíce dolarů. Takže je samozřejmě otázka, jestli to chceš držet dál, nebo jestli už to nechceš držet dál. V tuhle chvíli pro mě velmi zdravý graf, tady bylo nějaké all time high, retesto, all time high odmítnutí, potom jsme se dostali nad něj, teď jsme aktuálně retestovali a byli jsme dokonce frontrenováni u toho all time high, pro mě další target v tuhle chvíli 300 dolarů. Samozřejmě určitě najdeš spoustu dalších projektů, které aktuálně mají, jsou jakoby nad a budou outperformovat třeba rychleji, udělají rychle nějaký trojnásobek, určitě tady platí pravidle toho compounding interestu, to znamená udělal si 700%, bylo by určitě chytré vzít alespoň nějaký profit a reinvestovat to do nějakých tokenů, které mají taktéž velkou pravděpodobnost k tomu, že vypumpují, ale ještě nevím, pumpovali a mají tam mnohem větší potenciál, protože když říkám sola na tisíc dolarů, tak v to, od této chvíle je ještě násobek 4x. Na jiných kojinech to určitě může být 10x, 100x a podobně. Co se týká diatokenu, diatoken v tuhle chvíli vytvořil nějaké bottom, jak zde vidíme, tak aktuálně já, jako by pro mě je tahle oblast relativně nezajímavá. Když se na to podívám z perspektivy i Cloudu, tak jsme aktuálně udělali, jsme, sedíme nad tím Bullish Cloudem, to znamená nad tím zeleným, sedíme nad Kijensenem a nad Tenkansenem, to jsou tyto čáry. Já jsem o, tomto, o této metodě moc nemluvil, ale je velmi dobrá právě z toho důvodu, že nemusíte nic kreslit a ona se kreslí sama, že je to indikátor, podle kterého pak jenom tradujete, což znamená, tento indikátor je Bullish ve chvíli, kdy se dostaneme na tuto modrou horizontálu. Věřím, že jsme Bullish obecně, s tím, že tedy potom jakoby co jakoby další targety jsou určitě určitě zde toto tato konsolidace tato konsolidace před tím dropem jako takovým to znamená věřil bych tomu že se dostaneme sem Věřil bych tomu, že se dostaneme sem, to znamená, že bychom před sebou měli nějakých 80% navýšení ceny v tuto chvíli. Ale poté samozřejmě můžeme pokračovat dál. Já tento token sám neznám, takže nedokážu, nedokážu, říct, jestli bych do něj investoval nebo ne. Čistě z tradingové perspektivy, buď retest této diagonály, anebo retest potom, a potom zde. Tady jsme tak nějak uprostřed ničeho. V tuto chvíli řídil bych se pouze pomocí cloudu, kdybych tradoval diatoken. Další otázka byla, další otázka byla. Co prosím je jíci pro likviditu? Co je to likvidita při tom, jak, co je likvidita při tom, jakž takž vím? To znamená, dojít si pro likviditu, tady máme výborný příklad. Ano, to znamená, byl tady nějaký dump. Ten dump byl přímo na to, na to Monday Open a Weekly Open. To znamená, ten byl Sem. a jak jsem říkal, my jsme si šli pro tu likviditu pod vlastně toto Monday low. To znamená, zde spousta lidí měla jakoby ten, ten scénář v hlavě stejně jako já, to znamená, že půjdeme pod to Monday low a zde, že, že začnou longovat. To znamená, zde spoustu lidí otevřelo longovou pozici. Ve chvíli, kdy se dostaneme vlastně, ve chvíli, když se, kdy se tady bylo tedy spoustu těch orderů, to znamená, cena rychle vypumpovalo zpátky a nyní se jakoby nějakou dobu konsolidovalo. Ve chvíli, kdy jste veliký, veliký trader nebo veliká velryba, která chce nakoupit velké množství coinů, tak opravdu je potřeba dostat se někam, kde má spoustu hráčů stopku. To znamená, když je tam stopka nebo když je tam likvidace, tak v tu chvíli stopka je jak takzvaný market order. Já jsem na tohle dokonce napsal jeden, jeden Twitterový příspěvek, takže se určitě zaskrolujte po mém feedu, tam to najdete. Ve chvíli, kdy máte stopku tedy v těchto místech v těchto místech, nebo případně tady máte likvidaci jako takovou, tak market maker samozřejmě ví, že po takovémto dumpu teďka všichni, kteří otevírali své pozice zde a zde a zde a doufali, že půjdeme dál, budou mít stopku přímo pod tímto low. To znamená, logicky potom market maker potřebuje stlačit cenu tam, kde se vyvolá obrovské množství likvidity a to se vyvolává tam, kde je obrovské množství stopek. To znamená, tady byla obrovské množství stopek, to znamená, že v tuto chvíli, jakmile stlačíte cenu tam, buď to jsou tam likvidace jako takové, nebo stop ordery, které vytváří Vlastně market order, to znamená v tuto chvíli by marketově prodávali a vy jako velryba v tomto, v tomto místě chcete nakupovat, protože víte, že tady je obrovské množství těch stopek a likvidit, to znamená obrovské množství se zobchoduje zde. V tuto chvíli, jak vidíte, tady byl ten spike na volumu, to znamená, že opravdu se tady začalo obchodovat, ještě k tomu vyšla ta newska o tom, že ETF -ko, vanek bylo, to spot ETF -ko bylo zamítnuto, to znamená spoustu lidí tady mělo nějakou paniku, že je ETF -ko bylo zamítnuto, to znamená určitě půjdeme dál. Hodně lidí bylo tady ve stresu, hodně lidí zavíralo ty pozice. V tu chvíli moh tedy, mohla jakože nějaká větší skupina a větší skupina nebo, větší, nebo nějaká velryva a podobně nakoupit větší množství coinů a poté už se vezou jenom sem nahoru, kde samozřejmě můžou zavírat zde, můžou zavírat jakkoliv dle jejich strategie. Nicméně toto znamená dojít si pro likviditu pod nějaké zásadnější lou, případně zde byla likvidita, zde byly stopky umístěny určitě tady, proto jsme tady vypumpovali takto rychle, protože tady přesně byl zásah těch stopek taktéž jako takových. Takové zajímavé přísloví je, otevírejte trady tam, kde byste si normálně dávali stopku a že to vejde k, k největší, k nejvíce pravděpodobným tradům. Tak, ahoj Jirko, podobně jako pár dalších, tady by mě zajímalo, jakou ukáš na objemy, volium a jakou tomu dáváš váhu a jak je interpretuješ, díky. K tomu se pojí tedy ještě druhá otázka. Je možné, aby cena Bitcoinu rostla i bez zvýšení objemu, odlivy z burz pokračují a za chvíli nebude s čím na burzách obchodovat. Nepřichází doba, kdy už prostě nebudou objemy tak markantní a zásadní. A jsou tady tedy dva pohledy. Na klasickém grafu, když tradujete, tak vidíte samozřejmě veliké spajky v tom volumu a ty většinou značí to, že jsme narazili buď to na support nebo na rezistenci. A pak velmi často značí taktéž nějakou divergenci. To znamená, že v tuto chvíli byl spike, který tedy vedl na 60, 60 676 na takovémto volumu a potom tento byl vlastně spike až na 62 265, ale byl o menším volumu než ten předchozí, což velmi často značí nějakou divergenci právě v tom volymu jako takovém, což velmi často značí i otočku toho aktuálního trendu. Takže na tyto volumy já určitě koukám, to je jakoby první část té otázky a podle nich se dá velmi zajímavě určovat právě support a rezistence. A druhou věcí je ta, ta navazující otázka, kde se bavíme o dlouhodobém růstu odlivu, tedy bitcoinů z burs. Ten je velmi zajímavý a to je určitě jakoby velmi důležitá problematika. Aktuálně teď koukáte na kombinovaný orderbook z zbu, burs Bitfinex, Kraken, GDAX, Bitstamp, Cex, Gemini a XMO. A jak vidíte, tak zde se dá jakoby zjistit agregovaně, kolik bitcoinů je potřeba v tuto chvíli market orderem, to znamená jedním nákupem, jedním kliknutím koupit, abychom se dostali například na 70 tisíc. V tuto chvíli vidíte, že, naše, že aktuální cena je někde kolem 65 tisíc dolarů. Ve chvíli, kdyby někdo přišel, někdo s hlubokými kapsami, kdo by dokázal koupit jedním kliknutím 3470 bitcoinů, samozřejmě by to musel být blázen, který by to udělal jedním kliknutím. Nicméně by vyhnal tu cenu až na 70 000 dolarů v jedné svíčce minutové, řekněme. Ano, toto to samozřejmě jakoby je jakoby velmi hraniční situace, protože to by udělal jenom blázen market ordrem. Samozřejmě je to reálně dělané za A přes limit ordery a za B přes takový takzvaný twapping. Twapping znamená vlastně twapování je to, že máte, nastavený, máte nastaveného bota, který vám každou minutu koupí třeba 20 bitcoinů a podobně. Právě abyste neolivnili tu cenu takovýmto způsobem, aby arbitrážní boti dokázali regulovat ty ceny mezi jednotlivými burzami a vy, abyste se dokázali za krátký čas nakoupit velké množství bitcoinů. To je samozřejmě jedna věc. Potom někdo v diskuzi zmiňoval zmiňoval uh ty OTC díly, takzvané over the counter díly, ty samozřejmě jsou teďka velmi častým způsobem, jak nakupují opravdu velcí hráči od jiných velcí, velkých hráčů. Problémem však je, že jiní velcí hráči, jiní velcí hráči už nechtějí moc prodávat v tuto chvíli. Proto ty takzvané OTC fungují pouze v případě, že najdete tu protistranu, která je ochotná vám prodat takovýto velký počet bitcoinů. Například Michael Saylor, který je aktuálně největším holderem asi 110 tisíc bitcoinů nebo něco takového, už ztrácím přehled, kolik jich vlastně má, tak ten velmi často nakupuje na Coinbase a velmi často nakupuje právě tím twappingem. To znamená, že opravdu má nastaveného bota, který každý, každou minutu koupí 20 bitcoinů a stahuje to přímo z těch burs, protože se mu dlouhodobě nesna, ne, nedaří nacházet a ty velryby, které by byly ochotné prodávat takové množství bitcoinů, které on chce, což znamená, že se rozhodl k tomu, k tomu stavu jít právě tou cestou toho tvapování. To znamená, ano, v tuto chvíli očekáváme to, že čím více takových Michaelu Sailorů přijde, tím méně bude bitcoinů právě na burzách, protože oni si je budou stahovat do těch cold walletů. Čím méně bude bitcoinů na burzách, tím potom ve chvíli, kdy přijde nějaký velký ETF fond a podobně a bude chtít skoupit 10 000 bitcoinů, tak už to nebude tak jednoduché a budou tu cenu hnát mnohem rychleji, jakoby exponenciálně rychleji nahoru. Proto někteří očekávají, že za nějaký čas uvidíme denní pohyby na bitcoinu třeba o 10 000 dolarů a tím rychleji se dostaneme na ten vysněný milion, protože jakmile opravdu takové ty miliardové fondy americké a podobně začnou skupovat ty bitcoiny z burz, tak už tam nebude těch bitcoinů tolik a proto ta jejich cena bude dramaticky rychleji růst. Takže je samozřejmě otázka, co čas přinese to já na to odpověď neznám, jsou to pouze takové indicie k tomu, co by se mohlo dít. Dobrá, pojďme na další otázku. Tak, další otázka. Mám další skromný, máme tady CRV, ETC, Unie a CTK. Velmi rychle projedeme. CRV v tuhle chvíli retestovalo, retestovalo, ten zelený orderbook, který jsem, který jsem popisoval v minulém videu. Vypadá to tady ještě na jeden retest, poté já očekávám od CRV, sám ho držím, očekávám od něj veliký run, Mám tady takový skromný target na 23 dolarech, tam si myslím, že bychom mohli končit ten, ten bull jako takový, alespoň tento leg up, takže v tuto chvíli za mě určitě velmi bullish token, za mě ideální místo v zeleném orderbooku. Kdyby přišel nějaký megadump a dostali bychom se až na tuto, na tuto diagonálu, tak je to samozřejmě pro mě úplně extrémně, dobrý, extrémně dobré místo na nákup. Ethereum Classic v tuto chvíli pod logaritmickou diagonálou, to znamená pro mě zatím to není sympatický graf, jakmile se dostaneme nad ní, můžeme pokračovat v bullrunu, teďka za mě, za mě v tuto chvíli nedobré. Uni, Uny konsoliduje pod tímto, pod touto rezistencí, která byla tedy, toto bylo to low, které vešlo, vedlo k tomu all time high, to znamená několikrát už jsme ji otestovali, zajímavá situace, v tuto chvíli to vypadá, že jsme odmítnuti, jestli budeme odmítnuti, stojíme tedy teďka ještě nad 50% range, v případě, že se dostaneme pod ní, jdeme až na těch 16 dolarů na to range low, v tuto chvíli velmi brzo tvrdit, nicméně pro mě tento graf začíná být zajímavý až ve chvíli, kdy se dostaneme na 26,4, do té doby, do té doby se mi nelíbí. Další coin, CTK, CTK, upřím, upřímně se přiznám, že ani nevím, co tento kondělá. dělá, aktuálně zase několikrát jsme retestovali tuto rezistenci, teď jsme tak nějak uprostřed, to znamená nezajímavá situace pro trade jako takový, pro trade bude zajímavá situace až retest této diagonály, případně megadam, který by retestoval tuto diagonál, anebo naopak Pumpa a retest této, tohoto order bloku ze zora, do té doby opakuji zase nezajímavé. Dál. Mě by zajímal názor na DOT a na nějaká predikce na jeho růst či pokles v dohledné době. DOT, DOT, máme zde. DOT má teďka jakoby velmi zajímavou situaci s tím, že jsme měli tedy hodně, uh, hodně dlouho zde od vlastně 19. července máme tuto, uh, tuto diagonálu, která teda trendová linie, která byla stoupající. Nyní jsme ji breakdownovali a konsolidujeme pod ní. To samozřejmě nemůže znamenat ještě nic strašidelného, protože se nám tady vytváří velmi pěkná bullish divergence. Ta tedy začíná odsač sem, a zde ji vidíte na grafu odtud sem. To znamená, toto je jako, že absorbujeme tu vlastně tu selling pressure, to znamená, to je pro nás velmi zajímavé, ale je potřebné, abychom se dostali zpátky na tu diagonálu. Ve chvíli, kdy se dostaneme zpátky nad ní, je to pro nás jasná deviace v tomto místě a pokračujeme dál. A samozřejmě první target, druhý target, já jako by věřím tomu, že do ještě nekončí, protože stále jsme nad tím předchozím all-time high, stále konsolidujeme. Pro mě to je zatím v tuto chvíli spíš takový fake out. Samozřejmě určitě dávat pozor na to, co se děje, ale aktuálně to pro mě jako ještě to není pro mě kritická situace. To znamená, jakmile se dostaneme nad, pokračujeme dál a vidíme, co se bude dít. A další otázkou bylo: Zajímalo by mě, jestli jsou už známé nějaké metody čin... To je velmi dobrá otázka. Jestli jsou známe nějaké metody chain analytiku po, po taprutu, protože ten je v oblasti anonymizace transakcí velkou změnou hashe, hashů, kombinovaných podpisů a tak dál. A limonádový, jo, je, ano, tohle je super otázka. Sám nevím, sám jsem velmi zvědavý na to, jak na to zareaguje například Vilivu a podobně, protože opravdu je to tak, jak píšeš, a sám jsem zvědavý, tedy, co to přinese. Bohužel na to nemám odpověď, ale jakmile nějaká přijde a zjistím ji, dám ti vědět. A Litecoin proti Bitcoinu už jsme si ukazovali, to byl tedy tento graf to znamená stále konsolidujeme čekáme na breakout uh, light co, XRP USD XRP USD máme zde XRPUSD v tuto chvíli sta, byli tedy, uh, dosáhli jsme toho prvního targetu, kde jsme tedy brali ten profit to bylo pro ty uh, pákové tradery v tuto chvíli retrace na 50% range, aktuálně opět velmi slabá aktivita, A co tady jakoby vidím ještě je to, že máme vlastně či, v čisté teorii tady vidím inverse head and shoulders jakoby na velkém time frameu tady máme shoulder, head a tady čistě teoreticky kde si dokážu představit ještě jeden shoulder, to znamená ještě jednou bych věřil tomu, že se můžeme podívat tedy na jeden dolar v tento okamžik. Poté už si myslím, že jakmile se tento, tento, continuation pattern opravdu vykrystalizuje, tak si myslím, že už bychom mohli pokračovat vesele nahoru, takže doufejme, že to už bude jakoby poslední, poslední zádrel, který by se mohl propojit i s nějakým rozhodnutím SEC komise. Tak... Co dál je možné, aby cena Bitcoinu rostla i bez zvýšených objemů? To jsme si vlastně odpověděli před chvílí. A zajímalo by mě Litecoin versus Bitcoin a Ethereum versus Bitcoin, to jsme si taktéž odpověděli. Stačí napsat, ano, tady to je komentář k něčemu jinému. A dobrý den, Jirko, co, co dát fokus a technickou analýzu na altcoiny kolem metaverse? Je tam skutečně nějaký potenciál na trading, nebo je to hype? Já vám pod vlastně tento, pod toto video dám, dám odkaz na jednu interview s Markem Zuckerbergem a já jsem přesvědčený, že toto určitě není hype, že Mark to bude tlačit sám velmi daleko a díky Markovi samozřejmě neporoste jenom jakoby meta a obecně jakoby ten facebookový, ta facebooková virtuální realita, ale porostou všechny ostatní, celý ten ekosystém si myslím, že pojede. Když se podíváte na jak, na, jak, já jsem projížděl několik těch tokenů a všechny vystřelili tímto způsobem, což je samozřejmě úplně neskutečné, protože se dostali o 300% nahoru během několika, několika týdnů, takže to je určitě velký, velký potenciál já tomu sám věřím, já sám vlastním nějakou manu, já sám jsem jakoby trošku nadšenec do tohohle, sám vlastním několik pozemků v Decentralandu a sám si myslím, že to má jakoby velikou budoucnost. Takže určitě, jestli najdete nějaké zajímavé tokeny, co se týká metaversu. Dejte, naposílejte mi já je velmi rád vyčátuju a podíváme se na to, co má potenciál. Určitě je tam potřeba nějaká fundamentální analýza v případě, že jste v tom dobří. Napište to tam, já se na ně podívám z, technické, z pohledu technické analýzy a můžeme na tom vydělávat společně. Tak, v tuto chvíli tak to za mě asi vše. Jak vidíme, Bitcoin tady ještě je velmi rychle, Bitcoin se snaží breakdownovat dolů. Aktuálně jsme vzali tedy likviditu pod tímto low, uvidíme, vypadá to, že se vracíme zpátky, že se vracíme zpět tedy nad, uh, nad tu range high. To znamená, jestli se udržíme, očekávám tedy, že půjdeme minimálně sem, v případě, že cena bude už v tuto chvíli slabá, breakdown a poté případný short a pokračujeme dolů, konsolidace a samozřejmě teď, než jakoby shortování a longování Bitcoinu samotného, já si myslím, že je větší potenciál v tradování altcoinu. Takže to je pro dnešek vše, já se snažím pokusím to nějak sestříhat, aby to, nemělo, aby to nebylo tak dlouhé a, a mějte se hezky, lajkujte, shareujte a dejte vědět, co si myslíte. Díky, ahoj.